Příklad úspěšné firmy, kde sláva asi stoupla zaměstnancům do hlavy. Milá kavárna, co na tom, že vše extrémně dlouho trvá? Důležité je, že Rebel Bean vytváří bezpečné prostředí pro lidi, které by nikdo jiný nezaměstnal. Za celý tým díky šéfové. Slečna za barem vypadala tak zmateně, jako by poprvé v životě obsluhovala těžkou techniku, výčep. A bylo to jak scéna ze sci-fi filmu. Slečna už ví, že výčep není vesmírná loď, školení proběhlo, restart systému hotov. Rádoby fancy kavárna. Rychlost obsluhy bych přirovnal k jízdě na vleku při lyžování. OK, to zní jako lyžovačka ve sněhu. Brzy nás to, příště vyměníme pomů aspoň za kotvu pro 2. Čekal jsem na kapučíno celých 25 minut, což je v pracovní době naprosto nepřijatelné. Za 25 minut by vyrostl nový kávovník. Příště budeme lepší. Náš cíl je pod 8 minut. Startujeme teď. Když jsem šel udělat na WC tradiční moravský bobek, neměl jsem si kam pověsit kabát. Moravský bobek si zaslouží komfort. Obsluha nám odmítla prodat 7 kusů dezertů sebou. Sorry, moje babička měla ten den 70. Ne, ale fakt. Mrzí nás to. Dezert má být radost, ne drama. Barista ke mně přisunul hotový nápoj v nevzhledném plastovém kelímku, který má mezi jinými shodný tvar jako ambulantní kelímek na moč. OK, tak to nezní příliš vábně. Estetika 0. Praktičnost 1. Kavárna hezká, punková, ale nemá to spát. Objednává se u baru, vše vám nikdo neřekne, pokud přijete spodem. Čekal jsem v prázdné kavárně, zatímco si obsluha hrála na telefonu. Ale já jsem si vybírala nový běžecký boty, fakt. Příště přiběhnu rychlejc. Jako jo, no, objednává se na baru. Je to v meničkách, jsou tam QRka, ale občas je potřeba to říct na hlas. Pracujeme na tom, aby už jste se nemuseli ptát. Jundrův jako kavárna nepoužitelná. Pro přípravu kapučína používají archivní vychladlé espresso. Upřímně, do kapučína je vlastně odleželé espresso mnohem lepší. Vytáhne více ovocných tónů. Ale pokud byste raději čerstvé, není problém. Fakt rádi vyhovíme. Možná to vypadá, že si z recenzí vybíráme jen to, co se nám hodí. Ale není to pravda. My si opravdu čteme všechny. Sdílíme je v týmu a hlavně se z nich učíme. Nejsme dokonalí, ale makáme na tom, aby každá další návštěva byla lepší než ta předchozí.